Dobrý den, vítejte na Levo. Začneme mediální událostí minulého týdne. Tucker Carlson se vydal do Moskvy a udělal rozhovor s Vladimírem Putinem. Pak se podíváme na liberální propagandu. A nakonec půjdeme do Čech. Naši zemědělci a odboráři se chystají vládě řádně zatopit. Začněme rozhovorem Tuckera Carlsona s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Je to vlastně rozhovor, který byste neměli vidět, protože už před ním politicky korektní média varovala a po něm řada komentátorů, kteří ani rozhovor neviděli, vysvětlovali, proč tento rozhovor vidět nemáte. Já radím opak. Ten rozhovor je potřeba vidět. Je naštěstí k dispozici a i přesto, že trvá déle než 2 hodiny, tak stojí za to se na něj podívat. Tucker Carlson se ptá Vladimíra Putina, proč se vztahy Ruska a Západu dostaly do tak špatného stavu, že dokonce někteří nevylučují, že se blížíme k novému velmocenskému střetnutí. Dokonce i k válce. My známe perspektivu Západu. Víme, co si o tom myslí Washington, víme, co si o tom myslí Londýn, Brusel, Berlín. Ale abychom mohli ten vztah pochopit, tak také musíme vědět, co si o tom myslí Moskva. To je základ každé analýzy. A proto ten Carlsonův rozhovor je tak užitečný. Vybral jsem z rozhovoru několik ukázek. Poprosím o první. Chci, abyste o tom jako americký občan a vaši diváci také slyšeli. Bývalé ruské vedení předpokládalo, že Sovětský svaz přestal existovat a proto už neexistují žádné ideologické dělící linie. Rusko dokonce dobrovolně a aktivně souhlasilo s rozpadem Sovětského svazu a věřilo, že to takzvaně civilizovaný západ pochopí jako výzvu ke spolupráci a sdružení. To Rusko očekávalo jak od Spojených států, tak od takzvaného kolektivního západu jako celku. Je potřeba se vrátit do počátku 90. let, kdy Rusko vyklidilo pozice. Udělalo to téměř bez jediného výstřelu, s výjimkou událostí v pobaltských státech, které byly tragické. Nicméně ani tam nedošlo k masivním střetům. To je u velmocí neobvyklé. A to Rusko to udělalo s určitými očekáváními. Udělalo to s očekáváními, které tehdy formuloval prezident Gorbačov. A byla to očekávání, že vznikne nová euroatlantická struktura, bezpečnostní i ekonomická, která zahrne i Rusko. To byla očekávání Ruska počátkem 90. let. Co se s nimi stalo, vysvětluje druhý úryvek. Ale stalo se to 5krát, proběhlo 5 vln rozšiřování. To vše jsme tolerovali, snažili jsme se je přesvědčit. Říkali jsme, prosím, nedělejte to, my jsme teď stejně buržoázní jako vy. Jsme tržní ekonomika a není tu moc komunistické strany, pojďme vyjednávat. Navíc, a to jsem také veřejně řekl, nastal okamžik, kdy začaly mezi námi narůstat určité rozpory. Předtím Jelcin přijel do Spojených států, kde promluvil v kongresu a řekl dobrá slova. Bůh žehnej Americe. Všechno, co řekl, byly signály. Odpověď Západu byla jiná, než Rusko očekávalo. Západ nebyl skutečně připraven na to, aby předefinoval základní institucionální struktury euroatlantické bezpečnosti a prosperity. Na nejvýše byl připraven některé státy z bývalého bloku přijmout. To byl případ střední Evropy, to byl případ pobaltských států. Netýkalo se to však Ruska. Rusko zůstávalo stranou. Sice dostávalo od Západu rozvojovou pomoc, nicméně už tím, že dostávalo rozvojovou pomoc, tak Západ přestal Rusko považovat za rovnoprávného partnera. Díval se na Rusko jako na jakousi zemi třetího světa, s kterou mohli mít soucit, někdy pohrdání,
ale nikdy se na Rusko nedívali jako na zemi, s níž by se mělo jednat jako rovný s rovným. Když Rusko namítalo lecos proti západním iniciativám, tak ho nikdo neposlouchal. A Rusko bylo příliš slabé na to, aby proti tomu něco udělalo. Jelcinovu Rusku, tomu demokratickému Rusku, se nelíbilo rozšiřování NATO. A i ruská opozice byla zajedno v tom, že tento krok nemá smysl a ničemu nepomůže. Přesto k němu došlo a Rusko se s ním nakonec smířilo. Tedy do chvíle, než to rozšiřování začalo zasahovat až na Ukrajinu. Do roku 2008, do bukureštského summitu. Tam samozřejmě Rusko řeklo, že toto je jejich červená linie. Že přes tuto linii na to nepůjde. A říkalo to opakovaně. Je dobře znát tyto souvislosti. Jakkoliv ruská agrese vůči Ukrajině je porušení mezinárodního práva, o tom není pochyb, tak tato agrese má svoji minulost. A naprostá většina těch argumentů, které prezident Putin přednesl, jsou fakticky podložené. Samozřejmě on si vybírá fakta, která se mu hodí, to je pravda. Tak, jako to dělá každý politik, ať už demokratický nebo autoritářský. Ale ten jeho příběh určitý smysl má. Historické nepřesnosti se objevují jenom v jedné části toho rozhovoru, když mluví o roli Polska při vzniku druhé světové války, což pro tu naši debatu o tom, co se tu děje od 90. let, je celkem nepodstatné. Nicméně k situaci v Polsku se vrací i v dalším úryvku, kde odpovídá na otázku, jestli se Polsko má dnes cítit ohroženo ruskou expanzí. Co k tomu říká? Představit scénář, že pošlete ruská vojska do Polska? Pouze v jednom případě, pokud Polsko napadne Rusko. Proč? Protože nemáme žádný zájem na Polsku, Lotyšsku ani nikde jinde. Proč bychom to dělali? Jednoduše nemáme žádný zájem. Je to jen vyhrožování. Argument, který jistě znáte, je, no, on napadl Ukrajinu, má územní cíle na celém kontinentu. A vy jednoznačně říkáte, že ne? Ne, to je absolutně vyloučeno. Nemusíte být žádný analytik. Zapojit se do nějaké globální války je v rozporu se zdravým rozumem. Myslím si, že ta odpověď je přesvědčivá. Ne proto, že bychom měli věřit všemu, co říká prezident Putin. I prezident Putin může občas použít nepravdivé argumenty. I Rusko občas lže. To jsme zažili několikrát v minulosti. Naposledy konec konců před invazí na Ukrajinu. Nicméně myšlenka, že by se Rusko chystalo do Polska, do pobaltských států, není vůbec ničím podložená. Rusko nemá vojenské kapacity na to, aby tyto země dokázalo ovládnout a hlavně nemá ten úmysl. Co by z toho mělo? Zde je situace naprosto odlišná od Ukrajiny. Rusko opakovaně v posledních letech od roku 2008 opakovaně upozorňovalo na to, že podnikne opatření, nespecifikovalo jaká opatření, pokud Ukrajina se bude přibližovat Západu, pokud Ukrajina se bude přibližovat s tím způsobem, který bude znamenat vojenskou a ekonomickou integraci. Členství NATO, členství Polska a pobaltských států v NATO a Evropské unii vzalo na vědomí a respektuje. A ví, že v okamžiku, kdyby se to pokoušelo politicky zpochybnit, tak vypuká válka. Vypuká skutečná válka, přímá válka. Nejenom ta válka zástupná, ale přímá válka mezi Ruskem a Západem. Pro mne ta jeho odpověď je odpověď, která má svoji racionalitu, je podložená a je každopádně mnohem podloženější než to, co nám říkají naši propagandisté. Že pokud nebudeme pomáhat Ukrajině, pokud nebudeme živit válku na Ukrajině, tak Rusko se chystá spolknout celou střední Evropu. V představách našich propagandistů se patrně chystá dojít až k Atlantiku. To nemá smysl.
Pusťme si poslední úryvek, který nám něco říká o propagandě. Byste měli důkazy a pravděpodobně vzhledem k vašim bezpečnostním službám máte, že to udělalo NATO, americká CIA, Západ, proč byste je nepředložili a nezískali propagandistické vítězství? Ve válce propagandy je velmi těžké porazit Spojené státy, protože Spojené státy kontrolují všechna světová média a mnoho evropských médií. Konečným vlastníkem největších evropských médií jsou americké finanční instituce, copak to nevíte? Takže je možné se do této práce zapojit. Ale je to tak říkajíc nákladově neúnosné. Můžeme si prostě posvítit na naše informační zdroje a výsledků nedosáhneme. Carlson se ptá Putina, proč tedy neužít informace, které má o tom, kdo vyhodil Nord Stream do povětří, proč to propagandisticky nevyužít. A Putin, řekl bych, celkem hodnověrně reaguje v tom, že co se týče propagandy, tak na Američany vlastně nemá. To je dobře si trochu rozebrat, protože my jsme po léta konfrontováni tady s tezí, jak nebezpečná je ruská a kremelská propaganda. Není pochyb o tom, že Rusko skutečně propagandu vyvíjí. Nicméně jejich propaganda je proti tomu, co dokáže Západ, co dokážou naše liberální média, skutečně dětská hra. Je neumělá, je zbytečně agresivní, je většinou průhledná. Skutečnými mistry propagandy jsou Spojené státy americké. A Putin má pravdu, když říká, že vítězství, propagandistické vítězství nad Spojenými státy skutečně není lehké a že si ho ani úplně nedokáže představit. No, kola té liberální propagandy se rozjela od chvíle, kdy proniklo na veřejnost, že Tucker Carlson se chystá do Moskvy. Jak na to reagoval hlas liberální Evropy Guy Verhofstadt? Prosím o snímek. Takhle dnes vypadají liberální politici. Hlas evropského liberalismu říká, za to, že novinář udělal rozhovor s ruským prezidentem, zaslouží sankce. Měl by být sankcionován. Tomuhle se říká zastrašování novinářů. Tohle se obvykle přičítá autoritářským vůdcům a totalitním režimům. V dnešní Evropské unii přicházejí tato slova od někdejšího šéfa liberální frakce a jedno z nejvýznamnějších liberálních politiků, bývalého belgického premiéra Verhofstadta. Mimochodem, téhož Verhofstadta, který před několika lety Fialu v Evropském parlamentu poučoval o tom, jak se má hlásit k odkazu Václava Havla. Je to smutný obraz současného liberalismu. A akorát nám připomíná, že dnes evropský liberalismus se svobodou, respektem k jiným názorům, už nemá nic společného. Často si kladu otázku, kdy k tomuto přelomu došlo. Ono to tak nebylo vždy. Ono je to spíš tak, že jsme jako ta žába, která se pomalu vaří v té vodě, nevšímá si, že co minutu se teplota vody zvýší o jeden stupeň, a v okamžiku, kdy už je ta voda poblíž bodu varu, tak už ta žába nevyskočí, je uvařená. Ale podívejme se, jak ještě vypadaly v takovém roce 2014 titulky našich hlavních mainstreamových médií, když mluvili o Ukrajině. Můžeme se dočíst. V roce 2014, když už probíhaly bojové operace, jak na Krymu, tak na Donbase, můžeme se dočíst, že ukrajinští vojáci ostřelují Doněck kazetovou municí. To znamená, že používají kazetovou munici, což je jedno z největších svinstev mezi konvenčními zbraněmi proti civilnímu obyvatelstvu. To je tuším z novinek. Můžeme se na aktuálně dočíst, že nášivky nacistů ovládly Kyjev. Noví banderovci vycenili zuby. Že můžeme se dočíst opět na aktuálně, že ukrajinská armáda se chová na Donbase jako dobyvatel, pálí i do škol. Že ukrajinští vojáci ukončili referendum a násilně stříleli do davu.
Dokážete si představit, že o 10 let později bychom se dozvěděli něco podobného o zvěrstev, které se nutně páchají i ze strany ukrajinských ozbrojených sil proti těm cílům, které jsou na druhé straně, o tom, co se vlastně odehrává na těch osvobozených územích, to se nedozvíme už dnes. Co se to za těch 10 let stalo? Kde byl ten zlom? Ale neidealizujme si tu situaci před 10 lety, protože i v té době fungovala ta kola liberální propagandy naplno. Ne tak jako dnes, ale už v té době běžela. Například už v té době ničili jednoho z nejslavnějších reportérů, publicistů, někdy se říká těch whistleblowerů, to znamená lidé, kteří upozorní na nějakou nepravost, kterým je Julian Assange. Poprosím o fotku a o text. V době, kdy se blíží rozhodnutí Nejvyššího soudu o osudu Juliana Assange, úřad Vysokého komisaře OSN pro lidská práva na poslední chvíli apeloval na britské úřady, aby zastavili jeho vydání do Spojených států, zatímco Evropský parlament zahájil výstavu věnovanou Assangeovi a jeho práci. Assange je držen ve věznici Belmarsh a ve Spojených státech čelí 18 obviněním v souvislosti s únikem dokumentů americké armády a diplomatických depeší. Tento únik byl pro americkou vládu nepříjemný, protože obsahoval usvědčující důkazy o amerických útocích na civilisty v Iráku a Afghánistánu a také interní diplomatické depeše. Pokud bude vydán ze Spojeného království a shledán vinným, hrozí mu až 175 let za mřížemi. Konečné rozhodnutí Nejvyššího britského soudu se očekává mezi 20. a 21. únorem. Případ Juliana Assange patří k nejostudnějším příkladům liberálního přístupu k informacím. Já zcela nesouhlasím s tím, co Assange udělal. Myslím si, že publikace diplomatických depeší je chyba. Protože pokud diplomaté nemohou svobodně psát do ústředí o tom, co se děje, tak nemůže diplomacie fungovat. Diplomacie může fungovat jedině v důvěrnosti. A pokud tu důvěrnost někdo naruší, tak je to problém. Ale jsou tu dvě polehčující okolnosti. Za prvé, Assange tou publikací upozornil na vážné zločiny amerických okupačních sil v Iráku a v Afghánistánu. Tam docházelo k reálným zločinům, které byly zametány pod koberec a Assangeova práce, novinářská práce na to ukázala. Mimo jiné, Assange nedělal nic jiného, než to, co dělají všichni investigativní novináři. Oni prolamují prostě věci, které chce stát utajit, aby ukázali na nějakou nepravost. No a pak je tu další okolnost. Co všechno Američané podnikají na to, aby Assange dostali? Jakým způsobem překrucují všechny možné procedury? A nejenom Američané, ale i například jejich švédští spojenci. To směšné obvinění Assange ze znásilnění, které od začátku bylo naprosto nesmyslné. A dokonce i ta žena, která ho vznesla, se druhý den zalekla toho, co udělala, protože dobře věděla, že nešlo o znásilnění. Ale v okamžiku, kdy měla případ v rukách švédská justice, tak Assange na tom několik let dusila. Švédská justice ho přinutila zůstat v Londýně, aby se nemohl nikam hnout a byl na dostřel americké justice. Všimněme si, kdo se dneska Assange zastává. To ani nejsou nějaké nezávislé síly a nevládky. To je OSN. Vysoký komisař OSN pro lidská práva upozorňuje, že Assange by se neměl dostat do Spojených států amerických. Mimochodem, po Evropě jsou i politické strany, které se Assange zastávají ve jménu svobody projevu. K těmto stranám patřili dokonce i čeští piráti, než přičichli k moci a nechali se naprosto skorumpovat. Je potřeba, abychom lidi jako Assange chránili, i když se nám jejich činy často nebudou líbit. Protože pokud nebudou Assangeové, tak veškerý náš přístup k informacím bude filtrován lidmi, jako je tato paní. Skutečně to chceme? Skutečně chceme, aby jsme informace o mezinárodní politice, o strategických otázkách dostávali od lidí, jako je tato
nejmenovaná ministryně české vlády. Ale dnes se touto osůbkou zabývat nebudeme. Dějou se mnohem zajímavější věci v České republice. Naši zemědělci se dávají do pohybu. Neřekl bych, že to dělají předčasně, řekl bych, že se dávají do pohybu po tom, co se dali do pohybu Nizozemci, Němci, Francouzi, Italové, Španělé, Poláci, ale přesto se dávají do pohybu. Co vlastně chtějí? Co nás čeká? Připravme se na příští pondělí. Příští pondělí, 19. února, bude Praha zablokovaná. Očekává se kolem tisícovky traktorů, které vytáhnou do hlavního města, aby vládě vysvětlili, co chtějí a co má dělat. Co to je? Poprosím o snímek. Green Deal. Stop vyděračským praktikám obchodníků. Stop vysokým cenám energií. Stop této nekompetentní vládě. Stop posilování evropských kompetencí na úkor národních. To je rozumný program. Všechno jsou to legitimní požadavky a nejsou to požadavky pouze českých zemědělců. Podobné požadavky vznášejí zemědělci po celé Evropě. Nedokáží už snést Green Dealové šílenství, které připravuje o poslední zbytky obživy a důstojnosti. To, že se čeští zemědělci dali do pohybu o poznání později než jinde v Evropě, možná souvisí s tím, že příliš spoléhali na ty, kteří jsou placeni za to, aby hájili jejich zájmy. Na agrární komoru, na zemědělský svaz. Tito činovníci se celkem dobře zabydleli ve svých funkcích a nechtějí si dělat příliš problémů s nějakými velkými protesty. Korunu tomu všemu nasadil současný šéf agrární komory, Doležal, když řekl, že vláda dělá dobře svou práci, má ještě dostat více času a pokud tedy ani po tom dodatečném času neukáže správné výsledky, tak by možná i on podpořil nějaké ty protesty, ale ne dříve než v březnu. Ono to vypadá, jako kdyby si z těch zemědělců dělal legraci, protože v březnu začínají jarní práce a zemědělci budou muset dělat, aby ještě vůbec přežili, tak budou muset dělat jiné věci, než aby traktory blokovaly hlavní město. Samozřejmě, když mají takovéhle představitele, tak se nedivme, že věc museli vzít do rukou jiní lidé. Bloger Vidlák, velkopodnikatel Jan Dejsek, starosta Březina. Tito tři jsou mluvčí této iniciativy. Když oficiální představitelé nečiní, přicházejí noví lidé a dali dohromady obrovskou síť zemědělců, kteří už toho všeho mají dost. Mají dost Bruselu, mají dost ministra Výborného, který řekl, že se s těmihle lidmi vůbec nebude bavit, protože jsou součástí dezinformační scény, a mají dost i těch svých papalášů v agrárních komorách a různých zemědělských svazech. Ono to trochu připomíná situaci v českých odborech. České odbory dodnes vede Josef Středula, což je věc pro lidi, kteří jsou mimo odborové hnutí, těžko pochopitelná, aby potom, co předvedl během prezidentské volby, aby potom, co zdiskreditoval hlasy těch, co ho podpořili, a lidí, kteří mu vyslovovali důvěru, aby zůstal v čele nejvýznamnější české odborové organizace. A dodejme, že takových, jako je Středula, je v našich odborech docela dost. Líní kapři, kteří si zvykli na teplá místečka, na to, že se prostě pravidelně scházejí s vládou, že tam nic moc nevyjednají, ale že jejich členská základna nechává na pokoji. Je však poctivé říci, že ne všichni odboroví předáci jsou takoví. Například odborový svaz Kovo má v čele člověka, který se zdá být mužem na svém místě. Snaží se rozkrývat nepravosti, které se dějí ve velkých průmyslových podnicích a snaží se bojovat za zájmy svých členů. Dneska má plné ruce práce z Liberty Steel, což je jeden z největších průmyslových skandálů v této zemi.
krach Liberty Steel. Co nám k tomu předseda Ďurčo může říci? Poprosím o audio. Liberty Ostrava, tak víme, že český stát při covidu pomohl půjčkou zhruba 2 miliardy korun přes pojišťovnu EGAP. A co máme naše zprávy, tak ty peníze se opravdu nedostavily do ty firmy. Což je jeden první problém. Jo? Prostě nikdo neví, kde se poděli, vypařili si jako pára nad hrncem. Zároveň je potřeba říct, že co se týče státu, tak ty všechny závazky si pan Kupta plní vůči státu, takže ty splátky na tento úvěr odchází, zaměstnanci dostávají zaplacenou mzdu a je za ní placeno i pojištění, takže on je celkem chytrý, takže si to hlídá. Co se týče dalších lidí, kteří jsou navázáni a zaměstnanců na těch 6 tisíc, tak zhruba to máme propočítáno zhruba na nějakých dalších 20 až 30 tisíc pracovních míst. Takže v tom regionu, kde byť máme jednu z nejnižších nezaměstnaností v České republice, tak my jsme na Ostravsku pořád pohybujeme něco kolem 5% a na Karvinsku až přes 7%. Jo. Tady bychom se mohli blížit opravdu znovu číslu mezi 7 až 10%, kdyby ta Liberty zachráněna nebyla. Potřeba je ještě říct, že z té firmy vyvedl emisní povolenky, kterými jsme teda ubránili v rámci našich odborů v Liberty, protože tam byla zhruba 5 miliard v emisních povolenkách. Nejdříve si to sebou chtěl vzít před prodejem ArcelorMittal. Evropská komise v tu chvíli nám pomohla, zasáhla, aby ty emisní povolenky zůstaly v společnosti Liberty, ale bohužel nám je vyvedl ten další majitel. Takže to je dalších 5 miliard, které byly zhruba od tam, nebo 3 až 5 miliard, vyvedeny pryč. A dalších 7 miliard si prostřednictvím svých firem pan Kupta od té společnosti Liberty napůjčoval do svých dalších dceřiných firem. Takže když si to sečtete, tak tam odešly obrovské prostředky finanční z té společnosti. Kdyby tady všechny ty prostředky byly, tak opravdu Liberty nemá žádný problém s tím, aby se mohlo provozovat, to je jedna věc, aby se mohla udělat taková změna prvovýroby, aby opravdu byla zelená a vyhovovala požadavkům Evropské komise do roku 2050 být uhlíkově neutrální. Takže ti zaměstnanci jsou nyní odkázáni na to, jakým záměr má ten pan Kupta teda s ostravskou hutí. Tak ztratili jsme spojení. Ztratili jsme spojení, ale myslím si, že to podstatné bylo řečeno. Je vlastně zarážející, co všechno si ti zahraniční investory z té naší země vyvedli. Já si vzpomínám, jak v těch 90. letech jsme byli přesvědčováni, že naše závody těžkého průmyslu, naše hutě, doly jsou naprosto nekonkurenceschopné, jsou před krachem, a že každý, kdo si je vezme na starost, tak za sebe bere obrovské břímě a že bychom měli být rádi, když si je veme třeba zadarmo. No a nyní se dozvídáme, že ten poslední investor, který už si vzal něco, co bylo několikrát vydrancováno, dokázal z té firmy vytáhnout ještě těžké miliardy. Mnoho miliard korun. Otázka je, jestli ten současný indický vlastník Gupta tu firmu tuneluje nebo pouze ždímá. Ale ono je to jedno, protože on jí vede k naprostému krachu. Etos 90. let byl dost zničující. Všechno, co je státní, je špatné, všechno, co se privatizuje, bude správné. Teďkon vidíme následky. Liberty Steel. Co se stalo s OKD, když se dostala do zodpovědných ruk Zdeňka Bakaly? Co se stalo s plzeňskou Škodovkou, která byla chloubou českého průmyslu? Nezbylo z ní vůbec nic. Tohle to všechno dneska máme před očima. A často se tak dělo za součinnosti odborů. Oni nekřičeli, oni to nechali být, nechali se uplatit různými místy. A je dobře, že mezi našimi odboráři jsou dnes lidé, kteří si to nenechají líbit. Poukazují na to, bijí na poplach, snaží se ty firmy zachránit. Nevím, jak moc to vážně bere vláda. Možná, že i tu vládu znepokuje, že několik tisíc lidí přijde o zaměstnání, že celý ten areál Liberty Steel, na který jsou napojeny stovky dalších firm, možná bude zlikvidován, že energie, kterou dodává, nebude k dispozici. Ale přijde mi, že nakonec možná řeší jiné věci, že se nakonec těm zahraničním pirátům
těm loupeživým baronům, kteří si rozebrali náš průmysl, snaží ještě umést cestu, když se budou zbavovat nepohodlných lidí. Toho se týká druhé audio. Poslechněme. Samozřejmě, že s tím nemůžeme souhlasit. Já jsem to oběma ministrům, které jste zmínila, jasně naznačil a jasně jsem naznačil, že se k tomu budeme tvrdě bránit. Pokud chcou opravdu tady tento systém zavést do našeho zákoníku práce, tak si myslím, že bychom se opravdu měli začít bavit někde o 12-měsíčním a větším odstupným. Oni nám neustále dávají ukázku toho, jak to funguje třeba v Dánsku, ale tam je úplně jiný systém, kde opravdu jsou 100% podpory a několik let. A ve Francii jsou třeba dvouleté odstupné, jo, to je úplně běžná věc. A oni nám tady údajně nabízí 5-měsíční odstupné. Když si dneska vezmete, že někdo dostane výpověď s 2-měsíční výpovědní dobou a dostane potom 3-měsíční odstupné, tak vlastně oni nám nedávají nic, jo. Protože v těch fabrikách opravdu někdo pracuje vždycky více než 10, 15, 30 let. Jo. A pokud my ze dne na den budeme propouštět ty lidi, kteří si tvořili kariéru, i třeba v těch hutích a nejenom v hutích v tom průmyslu, 25 let a my ho dáme na dlažbu, tak on opravdu nestihne už za ten zbytek toho pracovního života si vybudovat tu stejnou pozici a půjde rapidně sociálně dolů. Takže my se o tom, můžeme se o tom, přestože si myslím, že to rozhodně nerozhýbe pracovní trh u nás, protože ti ten zaměstnanec, který nechce pracovat, tak vesměs odchází bez odstupného. On ten je propuštěn, protože porušuje nějakou pracovní kázeň a nedostane odstupné žádné. Tady si myslím, že vláda jde cestou, kdy chce potrestat opět všechny zaměstnance a vzít jim další nějakou sociální jistotu. Jo, takže když si o tom chcou bavit, tak ano, pojďme se bavit o 12-měsíčních a podle let odpracovaných, nebo podle toho, jak člověk má blízko do důchodu, protože to má na tom trhu práce daleko těžší někdo, kdo je ze dne na den propuštěný v 60 letech, než ten, který je propuštěný ve 30. Takže pojďme se bavit o 12 a více měsíčním odstupným a pojďme to udělat ale i ze strany opačně, tak aby ten zaměstnanec ze dne na den mohl odejít z práce, protože oni to chcou jenom tak, aby to mohl udělat ten zaměstnavatel, ale ne zaměstnanec, tak opravdu si myslím, že to znova vnáší sociální neklid do té společnosti, že to je opravdu téma, které netíží ty zaměstnavatele, protože s nima jezdím, oni řeší 100 problémů a tenhle je možná až 101. Jo. Takže pevně věřím, že vláda od toho ustoupí a pokud pan ministr financí chce propustit nějaké úředníky, tak by se měl podívat na služební zákon, měl by najít tu odvahu, aby to prosadil ve sněmovně, protože jestli se on chce zbavit nějakých úředníků a dneska na to nemá nějaký legislativní bič na tyhle lidi, tak by se měl k tomu postavit čelem, měl by opravdu se změnit služební zákon a měli by si to prodiskutovat spolu, ale nevrhovat všechny zaměstnance do jednoho pytle. Pokud se budete bavit s podnikateli, tak skutečně to, že při ukončení pracovního poměru existuje nějaká výpovědní lhůta, existuje nějaké odstupné, to nejsou věci, které by je tížily ze všeho nejvíce. Mnohem více je tíží hora byrokracie, mnohem více je tíží nepředvídatelná regulace, mnohem více je tíží Green Deal, mnohem více je tíží ceny energií. Nicméně do těchto věcí se naše vláda nechce pustit. Radši hledá líbivá gesta, která poškodí zaměstnance a zaměstnavatelům zas tak moc nepomohou. Toto je typická asociální politika. A je dobře, že předseda svazu Kovo na to upozorňuje. Zdá se, že je to muž na svém místě a možná by bylo dobře, kdyby se připojil i k těm protestním akcím, které chystají dnes zemědělci. Tak jako to udělal předseda asociace samostatných odborů Dufek. Pokud vznikne takováhle silná aliance mezi odboráři, zemědělci, kováky a dalšími, tak skutečně vzniká společenská síla, kterou musí tahle vláda začít brát vážně. Pokud proti ní žádná síla stát nebude, tak se budou jenom smát. Milí diváci, přecházíme do další části našeho pořadu a jako obvykle se těším na vaše dotazy a podněty. Poprosím o první. Eva Kolářová. Pane profesore, má být sankcionován Michal Kubal za to, že před několika lety pořídil rozhovor se syrským prezidentem Asadem?
No tak určitě bych za to pana Kubala nesankcionoval. Spíš bych ho možná sankcionoval za to, co dělá dnes v té České televizi. Protože ten rozhovor s Asadem, to bylo něco, co přesně novináři mají dělat. A dobrý novinář o něco takového stojí. To je solo kapr, který ostatní novináři tomu novináři závidí. Normální novinář dneska Takru Carlsonovi musí závidět, že se dostal do Kremlu a že mohl udělat rozhovor s Putinem. Zrovna tak řada novinářů před těmi 10 lety musela závidět Kubalovi, že se dostal k Asadovi. To, že dneska reagují úplně jinak, znamená, že už to nejsou novináři. Jsou to propagandisté. Poprosím o další. Jak hodnotíte, že hodně našich novinářů, politiků hodnotí rozhovor pánů Putina a Takra, i když tvrdí, že ho neslyšeli, ptá se Ivana Formánková. No, já si, víte, ono existuje něco jako etický kodex práce novináře. Já teda jsem nad tímhle vždycky trochu, já jsem se tomhle vždycky trochu divil, protože když jsem zblízka viděl, co všechno si naši novináři dovolují, a teďko nemyslím z toho, že by byli drzí na ty, co jsou u moci, ale jakým způsobem dokáží překrucovat informace, jakým způsobem dokáží selektivně si hrát s fakty, jakým způsobem dokáží dělat nejrůznější podrazy, aby prosadili tu svoji pravdu, tak jsem si říkal, že etický, to spíš věřím na etický kodex zbrojařů, etický kodex prostitutek, než etický kodex novinářů. Takže ano, první moje reakce by byla, je to jistě proti etickému kodexu novinářů, ale ten patrně žádnou hodnotu nemá. To, že to dělají politici, podívejte, u politika je tohle běžné, že si prostě vytvoří nějakou realitu a že považuje za zdroj své hrdosti, že o něčem neslyšel nebo něco neviděl. Ale novinář, ten by měl být informován, ten by to měl znát. A měl by třeba rozkrýt, jakým způsobem Vladimír Putin manipuluje, ať to ukáže, ať ho chytí při nějakých nepravostech. Konec konců Daniel Kaiser, který rozebral Putinův rozhovor, řekl, bylo tam jedno místo, kde prostě Vladimír Putin skutečně překrucoval fakta. Nicméně v tom dvou a půl hodinovém rozhovoru nenajdete moc lží. Jo? Jsou tam prostě chvíle, kdy různě uskakuje, kdy si přihrává vlastní polívčičku, ale kromě toho, jak interpretuje roli Polska v roce 1939, s tím, že Polsko označuje za spouštěče druhé světové války, což prostě evidentně pravda není, tak jinak je to rozhovor, který stojí za to si poslechnout a těch lží a dezinformací je tam možná i méně, než najdete v běžném zpravodajství České televize. Mluvíte o důvěrnosti diplomatických depeší. Co jste říkal na to, když váš předchůdce v úřadu velvyslance Pavel Fischer vynesl soukromý zápis jednání Sarkozyho s Topolánkem? To byla obrovská ostuda české diplomacie. Málo kdy se české diplomacii stalo něco tak trapného. Já si nejsem jist, že Pavel Fischer, který tehdy byl velvyslancem ve Francii, to vynesl. Ale on skutečně svojí neopatrností přispěl k tomu, že tento skandál se rozhořel. Profesionální velvyslanec nikdy tímto způsobem nesepisuje zápis z jednání. To je první věc. Aby slovo od slova psal o věcech, které mohou uvést do rozpaku zemi, kde působí. Druhá věc, když už někdy něco takového sepíšete, tak takovouhle věc posíláte domů utajenými kanály. Neposíláte to standardní diplomatickou poštou. A už to vůbec neposíláte na desítky adres. To znamená, tam došlo k naprostému profesionálnímu selhání. To, co prostě každý diplomat ví, bylo porušeno. Takže ano, ze strany tehdejší ambasády v Praze a velvyslance Fischera došlo k velké neprofesionalitě a byla to velká ostuda české diplomacie, za kterou se nakonec ministr Schwarzenberg Francouzům omlouval, ale Francouzi jen pokrčili rameny a řekli si, no, co vlastně můžeme od takové východní země očekávat. Tito lidé nás mimochodem dneska by rádi chtěli přivést na západ, po tom, co nám tam udělali takovouhle reputaci. Pane Druláku, víte o tom, že dnes přišel předseda agrární komory s tím, že pojednání s evropskými lídry obdobných našich AK, že se dohodli na blokádách hranic 22.2. Co si o tom myslíte?
Podívejte, co si o tom myslím. Mně přijde zarážející, že mu to museli říct lídři agrárních komor ze sousedních států. To znamená, až když všechny státy kolem řekly, my budeme blokovat hranice, tak on řekl, dobře, tak já do toho možná taky půjdu. Takhle přece se nemá postupovat. On má vycházet z toho, co mu říká jeho členská základna, co mu říkají čeští zemědělci, ne co mu říkají představitelé polských, německých a dalších zemědělců. Pokud je bere vážně, je to fajn, je to furt lepší, než kdyby nebral vážně ani je. Ale mě to trochu připomíná i ty naše představitele. Dokud se něco nedozvědí z Evropy, dokud jim to neřeknou z Bruselu, tak to neslyší, nevidí. Ale oni nejsou odpovědní Evropě a Bruselu. Oni jsou odpovědní voličům, oni jsou odpovědní těm lidem, kteří tady pracují a žijí. A jedno, jestli jsou to premiéři a ministři, kteří jsou odpovědní voličům, nebo představenstvo agrární komory, které je odpovědno svým členům. Takže mě tohle tenhle přístup nepřesvědčuje. Máte pravdu, že Rusko od 2008 deklaruje, že si nepřeje rozšiřování NATO. Jaké jsou, prosím podle vás, důvody, proč by si svrchovaný stát neměl rozhodnout o členství v NATO? NATO není nějaký klub, NATO není něco, co se dá sbírat. NATO je vojenská aliance. Co to znamená vojenská aliance? Když vstupujete do nějaké vojenské aliance, tak to znamená, že na vašem území se patrně objeví cizí základny. Když vstupujete do NATO, tak tím otevíráte prostor, aby na vašem území byly americké základny. Aby na vašem území byly obranné prostředky, jako jsou třeba radary, ale nebo taky útočné prostředky, jako jsou rakety. To znamená, z hlediska Ruska je přítomnost, americká přítomnost, poblíž ruských hranic nepřijatelná. Ale to zase není nějaký ruský vrtoch. To je něco obvyklého. V 60. letech se Rusové pokoušeli umístit jaderné zbraně na ostrov Kuba. Když se to Američané dozvěděli, tak řekli, že pokud v tom budou pokračovat, tak Kubu vybombardují a pokud ruské lodě budou pokračovat v cestě na Kubu, tak ty lodě potopí. V té chvíli se svět dostal na pokraj jaderné konfrontace. Sověti nakonec ustoupili. No a podobně se chovají Rusové. Tak jako Američané nechtěli mít v 60. letech ruské základny poblíž svých hranic, tak oni nechtějí mít americké základny poblíž svých hranic. Toto je velmocenská logika. Takže práva menších států v tomhle trochu trpí. Ano, v tom mezinárodní politika není spravedlivá. A nikdy nebyla. A nikdy nebude. Ale bohužel tak to je. A ty státy, které to poruší, tak nesou náklady toho porušení. A ještě jednu otázku. Pokud na Ukrajině probíhala genocida na ruským mluvícím obyvatelstvu, proč Rusko neudělalo potřebné kroky v Hágu tak jako teď jar? Děkuji za odpověď a mějte se pěkně. Já bych nikdy nepoužil slovo genocida. Nepoužil bych slovo genocida. To znamená ano, na Ukrajině docházelo k příležitostným masakrům, ten nejznámější je v Oděse. Ukrajinské ozbrojené složky použily kazetovou munici proti ruskojazyčnému obyvatelstvu na Donbase. Slovo genocida není úplně na místě. Tam je potřeba si skutečně rozmýšlet, co je válečný zločin, co je genocida. A já nejsem obhájcem Ruska. Já si myslím, že Rusko na Ukrajině spoustu věcí udělalo špatně, spoustu věcí zameškalo. Rusko udělalo hodně málo proto, aby si získalo skutečně srdce Ukrajinců. Chovalo se s takovou tou imperiální přezíravostí, která je Rusku vlastní. Já nejsem advokát Ruska. Ale to neznamená, že budu naskakovat na tu rusofobní vlnu, která dnes ovládla střední Evropu. A to neznamená, že nejsem schopen říci, Rusko mělo důvody pro své jednání. I když to jednání odsuzuji, protože si myslím, že řešit věci agresivní válkou v době, kdy nejsou vyčerpány všechny diplomatické prostředky, je špatně. Takže ano, Rusko určitě udělalo chybu, ale my víme, proč tu chybu udělalo a víme, že ta jeho chyba je srovnatelná, anebo možná i menší, než chyba, kterou dělají Američané po celém světě, například destabilizací středního a Blízkého východu. Nebo když se podíváme, co dělá dneska Izrael v Gaze. To jsou věci, které zaslouží přinejmenším stejné odsouzení, jako to, že Rusko spustilo válku na Ukrajině. Kdo si myslíte, že je nejvýraznější osobnost hájící zájmy České republiky v blízkých volbách do Evropského parlamentu?
Jak už jsem řekl několikrát, já vidím tuto výraznou osobnost v Kateřině Konečné. Myslím si, že koalice Stačilo je prostě koalice, která si zaslouží podporu. Pro ty voliče, kteří z určitých důvodů mají výhrady k levici nebo mají výhrady k tomu, co představuje komunistická strana, dokážu si představit i podporu SPD. A mimo tyhle dvě strany bych to nějak moc nehledal. To znamená, pro levicového voliče se nabízí Stačilo, pro pravicového voliče SPD. Tak, Jindřich Kubík. Pane Drulák, nelíbil se mi už jako ministr zahraničí Petříček, byl slabý, ale co říkáte na Lipavského? Když srovnávám s bývalými diplomaty, tak mi připadá jak namyšlený neználek. No tak já myslím, že to vaše hodnocení je celkem výstižné. Ano, tak oni, ti poslední ministři zahraničí, skutečně nebyli z těch prvních pater české politiky a nebo znalců diplomacie. To znamená, měli jsme tam pana Petříčka, měli jsme tam krátce pana Kulhánka. To byli lidé, kteří svým profilem by byli skutečně spíše stážisty a mohli by být dobrými stážisty. To o tom není pochyb, protože někteří z nich, zejména pan Kulhánek, byli poměrně pracovití. Nevím, jestli se to dá říct tady o panu Petříčkovi. Ale je pravda, že s panem Lipavským ta úroveň šla ještě o nějaké to patro dolů, protože ti dva jmenovaní aspoň vystudovali mezinárodní politiku a měli o ní určitou představu. Kdežto pan Lipavský je někdo, kdo je nedotčen, kdo přichází na ministerstvo zahraničí nedotčen jakoukoliv znalostí mezinárodních vztahů. A ten jeho věk je samozřejmě další handicap, protože šéf diplomacie je někdo, kdo by měl mít určité životní zkušenosti. Když vyjednáváte s lidmi, když hledáte nějaké kompromisy, tak na to je potřeba určitá vyzrálost. Bohužel nemá ani jedno, ani druhé a podle toho ta diplomacie vypadá. Svědčí to také o tom, co se stalo vlastně s českou diplomací v posledních letech. To ministerstvo zahraničí obrovským způsobem upadlo na významu. Jo, je to takové odkladiště. K tomu vlastně možná, že i tak k tomu přistupoval ten premiér Fiala, když prostě řekl, že to ministerstvo, které je tak zbytečné, že ho může dát klidně i pirátům. Jo. Takže asi, když se takhle přistupuje k té diplomaci, tak samozřejmě se v čele úřadu objevují lidé jako Lipavský. Jaký máte názor na důchodovou reformu? Podle mě je to pěkný paskvil, ale už i předtím. Odchody do důchodů jsou velice špatně spočítané, nepočítají se do toho bonusy, odměny, je to velký podvod. Daně se platí z hrubé mzdy, ale odchod do důchodu. Podívejte, já myslím, že tohle je spíš dotaz, který by lépe rozebral někdo, kdo je více honěný v ekonomických otázkách, ale samozřejmě, že ten způsob, jakým přistupuje současná vláda k důchodové reformě, odpovídá tomu jejich základnímu a sociálnímu pojetí. To znamená, je to něco, co nemůže být příznivé pro lidi, kteří celý život pracovali a kteří žijí jenom ze své práce. Ti budou samozřejmě tímhletím způsobem trpět. Je to reforma, která může vyhovovat jako většina reform, které přicházejí z tohohle kouta jenom těm nejprivilegovanějším. Jiřina Vítězslav Hanušov. Jaký máte názor na sjednocení Německa? Ano, tak to je taková hlubší geopolitická otázka. Musím říct, že ten názor v průběhu času přehodnocuji. Když k tomu sjednocení Německa dochází v 90. letech, tak v té době, co by mladík, mi to přijde jako dobrý krok, že je to vlastně překonání té studené války, překonání rozdělení, překonání hranic. V těch 90. letech byla taková atmosféra, že ty hranice budeme překonávat, budou se zprostupňovat, že vlastně Německo si rozdělili vítězné velmoci po druhé světové válce a že vlastně tím sjednocením Německa se jakoby překonává jak druhá světová válka, tak studená válka. Nicméně oni to udělali s tím překonáváním těch hranic tak trochu napůl. Oni sjednotili Německo, ale pak už se nebavili s tím Ruskem. Tím jsme vlastně začali tu dnešní relaci. To jim připomněl prezident Putin. Že oni si prostě z toho konce studené války vyzobali jen to, co jim vyhovovalo. A to, co jim nevyhovovalo, to vlastně nechali plavat, to nechali vyhnít. A takže to je jeden moment. Sjednotili si Německo, s Ruskem se nezabývali, nehledali nějakou
hlubší dohodu s Ruskem, nesnažili se s tím Ruskem vytvořit nějaký nový evropský systém, novou evropskou architekturu, evropský dům, o kterém mluvil Gorbačov a i někteří němečtí politici. A pak je tu druhý problém, a to je problém vnitroněmecký. Když se podíváte dnes, jaká je situace v těch bývalých východních zemích, tak vidíte, že to sjednocení vlastně úplně sociálně ekonomicky neproběhlo. Ta nespokojenost s režimem Spolkové republiky je na východě mnohem silnější než na západě. Dnes v některých těch spolkových zemích bude nejsilnější stranou AfD. Co to znamená? To je strana, kterou ta německá liberální média velmi důsledně démonizují. A možná i to je jeden z důvodů, proč ji východoněmecký volič bude volit. Protože on se v té jejich spolkové republice nedokáže najít. Ono to sjednocení probíhalo totiž dost brutálním způsobem. Ne brutálním ve smyslu nějaké okupace, že by tam přišli vojáci a dělali nějaké násilné věci, ale to, že vlastně oni přišli Němci ze západu a přebrali všechna zodpovědná místa. A ty východní Němce prostě vymetli. Lidé, kteří měli důležité postavení ve státní správě, v ekonomice, na univerzitách, se rázem dostali do dělnických povolání, do důchodů, na sociální dávky. Řadě východních Němců, obrovskému množství východních Němců, ten systém neumožnil začít důstojnou existenci. To je něco, co je zničující pro lidskou důstojnost. A myslím si, že ta Spolková republika dneska sklízí ovoce. Dnes tedy s tím pohledem dozadu, který jsem v 90. letech neměl, bych řekl, že by bylo mnohem rozumnější, kdyby existovaly dva německé státy. Protože ta identita bývalých východních zemí je natolik silná, že se liší od té západní. A ty státy by spolu mohly mít výborný vztah, jako máme my se Slovenskem, Češi a Slováci. Proč by nemohly být dva německé státy s dobrými vztahy? Proč se to muselo sjednotit? Byla to určitá taky geopolitika, kdy vlastně Helmut Kohl byl okouzlen tím, že bude velkým sjednotitelem. Ale jestli to skutečně prospělo Německu, tím si dnes už vůbec nejsem jist. Pane Druláku, napravo jsou také motoristé s přísahou. Jaký je váš názor? Nejsem úplně pravicový volič, považuji se stále za levicového voliče a z tohoto hlediska bych řekl, že SPD je stranou, která je možná ještě o trochu čitelnější. Nevím, jestli vlastně ale soutěží o stejný elektorát, jestli motoristé s přísahou spíše neodčerpávají nespokojené voliče ODS. Pro mne to nejsou úplně politicky čitelné subjekty. Marta Šimečková, nikdy jsem do EU nechtěla, neboť jsem viděla nový diktát, tentokrát ze západu. Nevidím rozdíl mezi diktátem z východu a mezi diktátem z Bruselu. Podle mě, jestli nedojde k reorganizaci vedení v Bruselu, tak zanikne. Já souhlasím s tou poslední větou. Ano, také si myslím, že pokud EU neprodělá nějaké zásadní reformy, tak jí hrozí zánik nebo rozpad. Ale kladu si otázku, zda je toho schopná. Jo? Myslím si, že některé systémy prostě nereformujete. Nebo je to spíše tak, že začnete reformovat a oni se rozpadnou. To je příběh Gorbačova. Začal reformovat systém a ten se rozpad. Mimochodem, to je také příběh francouzské revoluce. Francouzský král Ludvík XVI. To začal celé reformovat a skončilo to revolucí a on nakonec přišel o hlavu. Je přece jenom rozdíl mezi tím východním impériem a tím západním impériem. Jo? A teď ten rozdíl ani bych nehodnotil nějak lepší, horší. Prostě to, čemu dnes čelíme my, je liberální totalita, která má jiný charakter než totalita komunistická. Ale je to totalita. Řekl bych, že před 30 lety ten liberalismus vypadal také jinak. Ale to, co se stalo v tom posledním desetiletí, je tak varující, že je na místě mluvit o liberální totalitě, je na místě mluvit o Bruselu jako místu, které škodí, což já považuji za velmi závažné. A v této chvíli vlastně mluvíme o tom, jak
s tím Bruselem vést co nejefektivnější boj, aby nás to nezničilo. Takže v tom jsme vlastně trochu podobně na tom, jako jsme byli koncem 80. let. Ale ten rozdíl mezi Bruselem a Moskvou je reálný a to by bylo spíš na nějakou další politologickou přednášku vysvětlit, v čem spočívá. Uvědomme si mimochodem, že do toho liberálního systému jsme sehnali sami. Že vlastně většina společnosti ten vstup do Evropské unie podporovala. Ono to trochu souvisí s tím, o čem mluvil Putin. Ona totiž, ten západní systém, je postaven na tom, že ti lidé si volí něco, co si nakonec mají zvolit. Že on se postará o to, že ti lidé budou natolik zmanipulovaní, že sice i když mají svoji svobodnou volbu, tak si zvolí to, co si přeje ta vládnoucí oligarchie. To v tom komunistickém systému úplně neplatí. Jo. Tam ta propaganda není tak propracovaná. Tam jsou často silová řešení. Tam se řekne natvrdo, bude to tak a vy si myslete, co chcete. Rozhodla strana a vláda a vy budete poslouchat. To není moc přívětivé. Ale svým způsobem je to docela otevřený. Kdežto v tom liberálním systému je to jinak. Tam jste subtilními technikami manipulace v manevrování do toho, že si přejete něco, co je proti vašim vlastním zájmům. Proto je tak důležité v tom liberálním systému to vymývání mozku. A proto se lidé jako Verhofstadt tak děsí, když se objeví nějaká informace, která jim rozbíjí ten jejich svět. Poprosím o další. Máme nějaké východisko z podpisu migračního paktu? No tak oni s tím souhlasili. Uvidíme, jakým způsobem se ten na jaře prostě ministr vnitra Rakušan a premiér Fiala nám vysvětlovali, že to je prostě to nejlepší, co se mohlo stát. Poučovali ještě Poláky a Maďary, že by se také měli připojit. Kroutili hlavou nad tím, že Polákům a Maďarům se do toho nechce. Dnes zase říkají ti samí lidé, že přece jenom nějaká ta fáze, která se projednává, dnes se jim nelíbí. No tak uvidíme, co se při těch zákrutách projednávání toho dokumentu ještě všechno stane, ale obávám se, že ten krok, který jsme udělali tehdy na jaře a v létě, bude patrně nevratný. Proč je slovo levicový na západě synonymem pro liberální? Co máme my levičáci společného s liberály? To myslím, že je docela podstatný dotaz. V tom smyslu, že skutečně část levice si navykla uvažovat, identifikovat se s liberalismem. A Saturn se ptá celkem oprávněně, co my s tím máme společného, protože když se samozřejmě podíváme na levicové hnutí v 19. století, levice vychází z dělnického hnutí. To je právo na stávku, právo na základní sociální jistoty. Často je informovaná marxismem, někdy je motivována různými křesťanskými doktrinami, ale ten hlavní nepřítel, kdo je ten hlavní nepřítel? Ten hlavní nepřítel je liberál. Liberál, který prostě nechce dát dělníkům volební právo, nechce jim přiznat žádné volební jistoty, kterému vyhovuje práce od nevidím do nevidím, práce žen a dětí, naprosto otrocké podmínky a akorát jim říká, že si to sami vybrali. To je zase ten liberální systém. Těm lidem často nezbývalo nic jiného, než ty otrocké podmínky přijmout, protože jinak by prostě umřeli hlady. No a ten liberál jim řekne, vždyť jste si to vybrali, můžete odejít, můžete svobodně umřít hlady. Takže tam je ten zásadní rozdíl mezi liberalismem a levicí. Ale bohužel během 20. století nám ten liberalismus a levice splývá. Je to spíš tak, že liberalismus tu levici kolonizoval. To je zejména výsledek vývoje po roce 68, kdy ta oficiální levice má dojem, že otázky sociálního zabezpečení, sociální spravedlnosti jsou víceméně vyřešené, že ten západní stát blahobytu funguje, jak má, a že je potřeba otevírat nová témata. A ta témata jsou liberální. To je feminismus, to jsou pak klimatické změny, to je genderismus, to je migrace. Tato liberální témata potom zaplevelila levici a dneska už řada levičáků vůbec nechápe, že tím, že bojuje za liberální agendu, tak zrazuje celou levicovou tradici. Pane profesore, děkuji za vaše publikované články v časopisu Argument a věříte prosím paní Švihlíkové poděkování za její velmi osobitý styl komentáře týdeníku dle Argumentu. Tak Iloně Švihlíkové to rád vyřídím, děkuji za komentář.
A škoda, že nejste v hlavních zprávách na ČT. No, nevím, co by se s tou ČT muselo stát, abyste tohle slyšeli z hlavních zpráv. Za totality jsem poslouchal Hlas Ameriky, který nám dával naději. Dnes nám ji dává profesor Drulák, docentka Švihlíková, inženýrka Konečná a další. Děkuji vám. Já bych vám všem chtěl poděkovat za vaši pozornost, za vaše dotazy a těším se s vámi naschledanou příští úterý na platformě ABE. Příjemný zbytek večera a naschledanou.